Ahoj, já jsem Marky a vítám dneska se u Roboxu s Vendou. Čau. A dneska tady máme Murder Mystery. Jo. Jo. A máme tady mapu, nevím, Office. Venda zemřel. Adam to je. Ano. Teď jsem to chtěl říct. Teďka to po mně hodil. Ale utekla jsem. Není tam už ta meč, ne meč, pistolka, stále se netrfil. Kouknu na spectate. Už mě zabil. Nevadí. Já hlavně ani jako nikde nevidím, že by tady byl někde šerif. Já nevím. Byl mě kempí. Prej, když je Venda murder, tak má úkol zabít Maki, WTF. Dva kempěj. Tři kempěj. Jo, tady toho jsem ale usekl hlavu, dobře. Ne, jako fakt, jako. No, nevadí, sice jsme umřeli, ale nevadí. Počkáme si na další hru, protože to dobré asi nadlouho, nebo možná ne. Ale jsem si, že to bude celkem rychlý. Jo, to jo. On měl spíš štěstí, že ještě nenarazil na toho, na šerifa. Nebo jakoby nenašla jsem zatím zbraň. No právě, já jsem to ale říkal. To rádio je hrozný. Já si z toho rádio vypnul. Já ne, protože když si vypneš ty zvuky, tak neslyšíš nic. Jo, všechno jo, jako by třeba coiny a takhle, nebo zabíjení to slyšíš. Já ne teda. Já jenom jsem neslyšel, no už vyhrál. Já jsem jenom nikdy neslyšel to, jako třeba teďko, jak je Victory, tak tam je máš tu hudbu prostě. Já právě neslyším toto. No prostě to přežiju. Ok, máme konec. Adam vyhrál, nevadí, tak si jdem najít, nebo jdem si zvolit nějakou mapu a snad to vyhrám teďka. Dobrý, tak já jsem teďka napsal, aby vypnul rádio, vypne ho. Ok. My jsme to točili i k Vendovi, byla jsem tam murder a Venda nic netušit. Sice jsem prohrála, jeden týpek mi chyběl, ale zabila jsem Vendu jako prvního a nic netušil. Právě. A dáme si... Parák. Dobře. Tam se budu schovat v umyvadle. Že já nevím, co furt máte s tím umyvadlem. No to je fajn schovka. Nevadí. Dobře, takže ty budeš v umyvadle. Doufám, že Venda nebude murder, protože už hodněkrát říkal, že má hodně procent a stále nic. Právě. Mám 12. No, furt nic, mám 18. Ne, počkejte, tady ten barák, to není umyvadlo. Sakra. Ty máš 18. No, ale nejsem. Prosím. Nejsem. Takže kdo zabije nás jako první? Tak já jdu za tebou, Maki. No, takže já ti nevěřím. Někdo vidíš, zabíjel. Vidíš, já to nejsem. Kdo pak to zabíjel? A já chci coiny. Sice k ničemu nejsou, ale chci coiny. No jsou, jakoby k tomu, že si můžeš kupovat různý meče, nebo meče, no to nožíky. Sice jo, ale potřebuješ i ty diamanty, nebo co to je. Jenom nějaký special. Tohle vypadá podezřelé. A já jsem ve vodě. Jseš ve vodě, jo. Tak si to užij a umej si nohy. Umyl jsem si. Dobře, to je dobře. Koukni, jak tady jsou všichni nahoře. Stejně je zabije. Jo, no můžeš to po nich hodit. Mě zajímá, to je, že to je tenhle ten kluk. Jo. Kdo to je? Hnědovlasej, takový hezounek to je. Hezounek? Řeknu ti hned nick. Hnědý vlasy, zlatá Thanosová ruka, černý triko s roboxovým znakem uprostřed prsou. Jo, vidím to. Zadek, jak nevím, žádný zadek ne. A nohy hubené. Ještě jinak ho chceš pojmenovat? Ne, jmenuje se dobrý. Koko 959511. A kdo má pistolku? Zatím nevidím. O, takových peněz! Adam je seklej ve stole. No, on si tam podle bugnul sám, že to chtěl. No, stopro. Já nechápu, že vždycky to chtějí. A zatím pistolku nevidím. Nevadí. Jo, vidím. Vzadu v uličce. Vzadu v uličce to je. Jakoby od toho obýváku, vidím. Tak na druhou stranu. Jdu pro to. On akorát běžel od tamtuť pryč. Takže si tam počíhej. Číhám. Chce Adama, takže bys měl šanci ho zabít. Kurňa! A ví o tobě. Ví o tobě, Vendo, ví o tobě. Becha je zatím, nechoď tam, zůstaň takhle, už běží za tebe. Kurňa. Vašek má blbou mušku. Maki! Máš blbou mušku! Jak se vám sakra u tohle trefit, to nejhorší, co může být, když takhle skáče. Je za dveřmi.
pojď. Sice jo, vypadá to, kdyby měl nějaký elektrický šok, který by ho nutil, aby mohl skákat nahoru a dolů. No aj zůš, ale! Ale má pěkně debilní mušku. Makino! Sakra, já se tě normálně bojím. No, zabil ho, tak já se tudy. I tak mám plný baťoch. Jo, tak super. Ne! Lidi, aspoň vidíte, že má fakt debilní mušku. Hraju na čas. Jo. Tak si dáme další kolečko. Už za tebou neběžím. Ne? Ne. Kam běží? Je u Adama. Dobrý, tak já jsem si chtěla další kolečko, no. Je u Adama. Je, konec! Dobrý, vyhrál jsem. Takže, ne, nevyhrál si, ty jsi to... Mám victory, takže jsem vyhrál. To sice jo, ale nezabil zo, takže jsi pěkný noob. Ale já jsem nebyl šerif, takže to nemůžeš svést na mě. Měl jsi pistoli. Já jsem si ji chtěl jenom podržet. Jo, ty jsi si chtěl jenom ošáhat, vy. Jo, a jen tak ze srandy jsem tady střílel. No, dobře. Musí se s tebou umět vymluvit. No. Ok, počkáme si na další hru, co si dáme? Banku! Cože? Ne? Banku? Nechceš banku? Tak dáme banku. No, barák? Tyve, tak co? Je to jedno. Tak co? No. Teďka bys mohl být už murdr. Abys mě mohla zabít? Já ne, aby tě mohli zabít ostatní. Ne, proč chceš, aby mě furt lidi zabíjeli? Já nevím, tak ty zabíjíš mě, tak proč ne ostatní lidi tebe? Já že zabijím tebe? Ty jsi zabila mě! Mám 15%. No a 21, furt jsem innocent. Kecáš. Jo, tak Vašku, si pojtej. Tak napiš. Do chatu. A proč? No napiš do chatu. Ne. No takže seš murdr. Když myslíš? No myslím, když tam nechceš napsat. Nebudu nikam psát. Vidíš, nejsem to já, viděl jsem ho. Dobrý je po něm. To byla dost rychlá hra. Adam ho zabil. Dobře, příště určitě budeš. Ona prostě chce, abych to byl já. No a nesnad, já ti dopřávám, chápeš? Já ti to přeju, aby jsi byl. Mrtvej, viď? Ne, aby jsi byl murdr. Jo. Ach jo. Tak jo, co dáme teďka za mapu? Teď už vážně, jakou mapu a vyhrajem to. Vidíme právě, no, co bude. Sad si to už načte, jako už by mohlo být. Tak. Hotel. Dobře. teďka budeš murdr. Vám mi to fakt přeje. Ano. Já chci, aby si měl to nejlepší. To nejlepší? Takže ahoj, chápu. No, jo. Mám 15%. Ach jo, 20 a furt nic. Kecáš. To už ale. Kecáš. Já ti nevěřím, Vašku. Makino. Já ti nevěřím. Nevěřím. Ach jo. A já nevím líst. Ještě furt se kojdy nespavnou? Asi ne. A, už mám. Už mám kojny. Zabij někoho, Vendo. Ježíš Maria Makino, neštěj mě. Zabij někoho, vytáhni ten nožík svůj, tu svoji kudličku. A tam je šerif. No je to bylo jasný. Vidíš, jak já ti důvěřuju, ale... Jsem rád. Já budu tady hezky čekat. Dobře, tak jdem koukat na Vendu. Adam tě viděl, je za tebou. Cože? No, tak já myslela, že to byl... Jo, tahle holka byla šerif, jo, on skočil vlastně na tu zbraň. Jo. Doháje. Ty jsi levej nejenom ze zbraní. Ale zabil jsem ho, ne? Ne. Sakra! On byl rychlejší, ale jinak by se asi zabil. Má blbou mušku jak se zbraní, tak i s nožem. Makino! A ne snad. Hele, mně stačí, že jsem zabil Maki. No, která to by dělala, dobrovolně se vzdala. Jo, dobrovolně se vzdala, jo. No samozřejmě, když jsem říkala, zabij mě. A teď nevíš, co říct, viď? Já ji zabiju. No, tak co dáme teďka? Office. OK. Paper jsme v řadě. To tam někdo napsal? Jo. No to prostě bylo tématické. Ne, prostě jenom jsme tak stáli.
Tak teďka určitě Mordr nebudeš. A bude to Adam. Tak ne, mám 17%. Já 2. 17. Ne, Maki, nebudeš Mordr. No, nejsem Mordr. Já myslím, jako, že chceš být. Ne. Já to Mordra sice jo, je fajn. A mě se to vodem. Vážně se nám to dneska už stalo po třetí. Jo. Vážně? Nevadí, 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 nevadí. Necháme to takhle, ukončíme to, už jste to viděli určitě u Šárka. Myslím, že a ukončíme to tady, Vendo. Takže doufám, že se vám to líbilo. Bohužel, smůla, stává se, ale uvidíme se u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.